cihlový, máme klackový, máme ze slámy, ok? Tak, všechny prasátka vyrazila na cestu. Tak pojďte prasátka, pojďte prasátka. Tak, a zastavila se. A prasátko číslo 1 zůstalo stát na prvním místě tady. Z čeho postavíte domeček? Z čeho postavíte domeček? Co to má? Slámu. Tak z čeho postavíte domeček? Ze slámy, že? Ze slámy. Tak začněte stavět svůj domeček ze slámy. Tak. A potom ta další prasátka šla dál a dál a dál. A potom se zastavila. A to druhý prasátko se zastavilo a řeklo si, tady si postavím domeček. OK. A začalo stavět domeček z čeho? Z klacku, výborně. Tak si se... No to je krásný. A to musíš udělat tam s dětskama ostatníma. Tam postavte veliký